Databázy regionálních osobností naleznete na webových stránkách studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje. Faktografická databáze, čítající přes 6000 záznamů, obsahuje životopisné údaje, citace pramenů a další informace o významných osobnostech západních Čech, které se zde narodily, zemřely nebo zde působili. My ji využíváme například pro přípravu příspěvků na sociální sítě.